Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 69, 78, 17, 71, 32, 76, 73, 12, 2, 42, 61, 31, 57, 36, 24, 15, 8, 18, 54 a číslo 48. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 8, 9, 3 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.